Je tady pan Odvárka? Hezký Vánoce, pane Odvárko. Tak prosím vás, takhle to dneska vypadá. To se mi zdá výstižný, ten titulek. A potom ucho povedalo, nemám tě aj tašku podržat? A zkrátka takovýho vulgárního výkřiku, ale takhle to dneska je, že jo, brejle, rouška, sluchátko, všechno. Tohle je výborný zelí krouhání, ale ne na krouhání, ale krouhání se Bohu. To je takový demokratický zelí. Tohle je takhle vám nechaj poštu dneska. Ta větší zásilka, zase jsem ocenil, že to doručili, ale že to nenechali někde ležet. A druhá ponožka nikde, tohle to znám. Tohle znám důvěrně. Všechno prohledaný a druhá ponožka nikde. Nad Českem proletěla pětice gripenů a zase se vyhnuli Brnu. To je pořád. A Američanka přiotrávila svého přítele, aby už byl konečně chvíli sticha. Tohle by mohlo hrozit i mně doma. A prosím vás, zajímavá věc, přežírání může zmenšovat oblečení. Taky o tom něco vím. Tak, to by bylo všechno.